One Direction naživo. Plán je takový, stihnout vlak, stihnout přestup, dojet do Prahy. Vojta už je tady jak doma. Jestli se za minutu nerozjede, za kolik? No, máš ještě 10 minut. Mám štědrou náladu, tak jsem mu dovolila, že si taky může vzít. Čekám, že si můžu vzít tohle, protože to nechci. Ale já jsem to pochopil, jakože ještě teda... Jsme dojeli a zase někam jdeme. Jdeme se najít. Já ti čekám na jídlo, Vojta je velice ale musíme si nechat místo, protože nás čeká Harry Potter kavárna a potom se budeme podívat do máje. Vojtěch je to hezké. Kavárnu jsme si velmi poctivě užili. Hledali jsme informace, protože jsme všechno nevěděli, no ale to nevadí. Člověk se musí někdy něco naučit. A teďka jsme na cestě na ubytování a letíme. Jdem do máje. Jsme tady. Už jdeme do máje. Arkády byly takové for fun, for shit and giggles. Prostě nebylo to. Pojďme něco vyhrát. No, já si neumím představit za sebe, že bych tam utratil víc než ty 300. 300, což je jako třeba na, já nevím, 5 her. Nevím, děl by mě to tam asi nebavilo. Ono v těch hrách, tam je to těžké, že prostě ty hry jsou prostě furt stejný. Sajmárek v tom, že tam vlastně všechno bylo stejné. Že to bylo prostě jenom jinačí v tom, že jestli to byl Jurský park, Minecraft, nebo jestli to byl Stitch, ale všechno bylo prostě jako ta stejná hra. Takže jedem pryč. budeme čekat, když se chce. Před minutou se otevřely brány, ale vzhledem k tomu, že máme sezení, tak jsme využili toho, že se prostě najíme v klidu. Já jsem si dala pokečko, Vojtě si dal kuře s anánasem. Ale tady to. Celý. Říkala, co tady bude. Hamon. Jsme se zařadili dávno. No, tam
Vojta už točí. Co to chytit? Já se vždycky připravuji. So look at you, you've come out in all your support. Something's changed. Shadow mistakes me to the carpet. I try to ignore it. Something about the make a difference, make you smile. Could you bring you from dark to light? Sleeping on the problems that we solved them in our dreams. Got me feeling lazy. Would you take me home? No hesitation to us feeling on my head. Don't bring eyes like these moving my way. Even though I ask myself. It's not the same, not the same as raining. A je to. Jo. Už čekáme jenom na poslední metro a šupky do Hajan.